Takže ahoj, já jsem Fistík a já vás vítám u dalšího videa, už to myslím šestý díl, že? Šestý díl, přesně. A jsme pořád ještě v džungli a už jsme našli teda nějaký úl. Našli jsme včelí úl, takže se tam prokopeme a zkusíme ho dobít. Budeš mě kryt, já ho budu prokopávat a ty bys zabíjel to malé svinstvo, co to poleze. Tak jo. Takže počkej, možná vemu trošku bomba. Musím tady pod tebe, víš. A kde jdeme střílet? Pro ty, co neví, tak když ničíte úl, tak z toho lítají hromady hmyzu. Jo, nesnáším hmyz. Hlavně v létě. Včera jsem byl na koupališti a to bylo. Aha, tak to pak jo. To bylo včel a vos. Nesnáším to. A ten med vlastně dává nějaký buff, ne? Mhm, z regeneration. A když máš prázdné vahvičky... Něco nás tady zabíjí, kámo. Jo, je to celkem... Já bych tady úplně tak náhodně nestřílel, nebo jim můžeme... Zničit ten pohnovací meso. Že bychom omylem vyvolali včelu a pak byli totálně v pytli, jo. A nebo nevyvolali, protože tady není. Tady nic není. A tak to bude pokračovat někam, ne? Tady to musí pokračovat. Ne. Ona, počkat, nebo možná je tady. Není to to? Jo, to... je to ono, jo, je to ono. Tak to vypustíme, nebo to prostě zničíme? Tak počkej, ale je tady nějak málo místa, ne? Já si myslím, že na ní nebudeme moc potřebovat nějak místo. Já myslím, že ono bude celkem hard, jako. Není to expert mod, tady v tomto modu to je celkem lehké. S tímhle gearem ji zabiješ i v expertu. Takže tady to bude celkem v pohodě. Já se hlavně musím healnout a zabít tady ty svině. Dobré. Tak. Skoč do toho medu, to ti dává regeneration. Jo, a abych to dokončil myšlenku, tak když máš prázdné lahvičky a přijdeš tu do toho medu, tak... Ups! Přesně, to se sice nestane, ale můžeš si dělat ty medy, co healují za 80. Já jsem chtěl zabít toho netopejra a... Jo, tak s těma bodkama to půjde. Když si ji vlastně vyhneš. Právě. A akorát takhle střílí za 10 damage, to je jako... No, to by měla... 38 hitů, aby tě zabila. Pohodička, to půjde. Ale jako určitě to bude náročné. A z toho vlastně padají nějaký zbraně taky, že? Padá z ní hodně věcí, no. A mimo jiné... Jo, i mount z ní padá. Jo. Včelička a na ní můžeš lítat. Lol. Včelička, a dlouho lítat. Nebo neomezeně? Celkem dlouho, je to jako, je to určitě lepší jak tyhle boty, je to tak 4x, 5x lepší podle mě. Jasně. A ona se pak unaví, to už nemůže lítat a akorát plachtí. A aha. Pak musí být 3 sekundy zase na zemi, aby mohla se vzdál. Takže jako UFO to není, jo, z martianské vlaze. Není to úplně UFO, no, jako je to hard mode, je, není to hard modeové, že? To nemůžeš štít úplně všechno. No, já bych chtěl. Včelu dáme úplně. Včela je easy. Teď máme full HPčka. Teď bychom prakticky mohli jít na Skeletrona, takže brzy. Myslíš? Brzy. Že bychom dali v příštím díle Skeletron? No. Vlastně víme, kde je dungeon, není vpravo? Je vpravo, je určitě tak, vpravo. Tak bude vpravo nebo vlevo, hele. No tak vlevo je džungle, takže vpravo je dungeon. Ups. Jo, ona ještě není mrtvá, mě jste jenom laklo. Bom. A už tak, je B-gun. Ne, chceš B-gun? Nehaž na mě včeli, já nechci, já to nemám rád tu zbraň. A... Chceš tohle? Čo ti dává, ty jsi to fakt dostal? To si děláš srandu. To si děláš srandu. Vidíš, už je unavená, už ní nemůžu lítat. Tak, teďka má zbrýlky nahoře, oddechuje. To oddechuje a už je to. A ready. A umí aj stát na místě. Ty kokos. Ej, takže ty máš boty, mě to, tak já si mě to ještě nikdy nepadlo, víš, že jste včeli, takže říkám ty jo. Hustý. Tak jo, já to stýlnu. Chceš ten B-gun? Nechci B-gun. Chceš B-head? Ani B-head nechci. A chceš B-vox? Vax? Žádný by nechci. Z toho se dělají věci, dejte mi. No, například zbroj celá. Nemám tě rád odteď, no, nevadí. Dobrý, no. Mě to nevadí. Já mám včelu, to je hlavní. On prostě fičí na mountovi, který hlavně lítá hrozně rychle, takže... A víš co, já budu rychlejší. Nebudeš. Budu, dí, jak tě předjede. Kam jedem? Tady jsem na tom jel. Jo? Jo. Ty jsi špatný zjel. Tak, počkej. My jdem zase jakoby zpátky, jak jsme šli v minulým díle. No, já jsem tady ještě nebyl. Ne? A dostal jsem achievement, že jsem zabil někoho tím, že jsem ho přejel. Dobrý. Se vyplatí. Počkej, já chci něco, co svítí. Čím můžu? Tak to svítí, no. No, jako dělá to záblesky, no. Jo. Ale já jsem zase nebyl už tady, nahoře. Tam jsem zase byl já. Hele, nade mnou je nějaká čestka. Fakt? Aha. Tady je zlato. Já mám celkem strach. Hele, protože tady podvodní čestka. A je tady hromada piraní a podobného svinstva. To? Tak... Ne to, neskusíme to
to oko aspoň zabít, nebo třeba domů už toho Skeletrona? Co? Takže bychom se podli zpátky? Že bychom šli... Víš to, když už máme oba dva ten Magic Mirror, který jsem teď našel? Ty máš Magic Mirror, dobře. Tak jako, už, já jsem můžeš, doma. Už můžeš hodit pryč ty, jak se tomu ne, Recall Potiony, ty už trešní, ty už jsou na prd. Tak, to já bych ho šel zkusit, protože... Tak pojď domů. Jo. Tady ještě vezmu nějaký Wormhole Potion, který tu vidím, pokud je to Wormhole. Tak, a jinak jsme dostali nové NPCčko tady. Die Trader. Protože jsem našel Strange Plan, takže si hned vytáhnu Die. Koukej. Hele, koukej, já jsem neviditelný. Najdeš mě? Jo, tady seš. Sakra, vidím můj nápis určitě. Jo. Tak a počkej, dívej. Akorát já sám nevím, kde jsem, takže to je právě problém. Wait. Ach, tady už jsem to našel. Jsem změnil barvu včela. Co? Jak jsi to udělal? Okej. Okay. Počkej, já tu invisibility musím vypnout, protože nic nevidím. Já potřebuji tady do toho skladu a dát to všechno tam. Šup, všechno to tam hoď. Nějaký tak. Toto si nechám. To všechno quicksteknout, dobré. A asi se zbavím toho B-Wexu. Teda jdu se pojít, co se z něho dělá. Tak to jsem chtěl říct. To se podívej, protože jsem na to zvědavej sám. B-zbroj. Mhm. Tuhle věc si určitě uděláme. Takže toto. Dělá se toho B-zbroj a Hornet Staff. A B-zbroj zvyšuje maximální počet minionů, takže to je Summoner's Gear. Celkem slušný. Zvyšuje damage minionů a zvyšuje počet minionů. A Hornet Staff je logicky k tomu patřící věc. A to je... Vyvolá Horneta. Chceš to? Ani ne. Já jsem ti chtěl hodit dáreček, abyš mě nezhejtovali, že... Já tě nemám rád, takže... Jej, jsem včelí královna. Wow. Tak to počkej, jež, ty jsem zahodil zlato, to nechci. Kam dáváme to? Co? Nějaký... Jako... Já ještě nevím, to jsem ještě nevymyslel. Já jsem to, na to... Tady jsem to dal, já jsem to dal tady do té předposlední bedny. A co tam ještě hodím? Už asi nic. Jo, a našel jsem Shadow Key. Chceš být, lol, dobře. Ty jsi byl v dungeonu? Ne. Shadow Key padá ze zlatých beden v dungeonu? To bylo v tom, ne? V Zlatým ostrově, není to možný? Teda lítacím ostrově? Možná jo. To nevím, myslím, že jo, je to možné. Jo. Takže já nevím, jo, buď jsem ho třeba někde to... Dá se získat. Někde jsem ho opatřil, ale nejsem si úplně jistý, jako kde. A jo, v Cthulhu děláš si srandu? Tak, takhle přepadově to? Ne, to jsem udělal já. No však jo, proto ti říkám, jestli děláš srandu. Jo takhle, že jako je nás přepadu. Jako já mám, já jsem v pohodě, já můžu lítat. No ty můžeš lítat, já ne? Zase lažík. Za ten občasný lag se omlouvám, ale prostě nějak to, ty Windows 10 nějak ještě nemají asi ovladače. Já s tím pohodím pryč. Ne, pojď sem. Já jsem vždycky... Despeskl se, padá z něho trofej. A maska. Mám to, haha. Jsi to nechal. Crimson Seeds to s dovolením smažu, ne? Mhm, to klidně můžeš. A já si myslím, že bychom mohli jít do toho dungeonu. Takže právě jsme se ocitli u dungeonu a napsalo nám to, že přišla goblinská armáda. Takže tady zkusíme pořádně vyšéfit. Akorát žádnýho nevidím ještě teda, jednoho už jsem zabil. Oni jdou tak jako nějak zleva. Jo, jdou z east, takže z východu, takže zprava. Takže, tak oni se spadují na obou stranách, ale jakoby no jasně. Na hlavně tam vpravo. Asi nevím. Každopádně stejně musíme počkat na samom tady našeho kamaráda starého dědečka, takže až do noci. Mezi tím si to tady prostě pobijem. Pojď sem, ať se spawnou tady. Jo, počkej, oni ještě nepřišli. To je po druhé. Jdeme pryč. Možná se to zruší, když půjdeme pryč. Půjdeme doprava. No já nevím, možná se to zruší. Ne, to se nezruší. A už, dobré. Už jsou tady. A 3% hozové. Já myslím, že jsme to trochu bugli. Jo, že já vím, jak to funguje. Dobrý, my musíme být jakoby na tom místě, že jo? Mhm. Mně se jednou, teda, ono se to dá nějak zrušit, já vím, že se mi to povedlo, protože mě se směli spavnout Marťani a já jsem prostě utíkal na Unicornovi úplně pryč a nespavnuli se. Jo, jasně, no. A ani když jsem se potom vrátil, tak už tam jo, nebude. A tam vpravo je někde ta svíčka, jo, tak bacha, ať nejsi úplně u ní. I když ono je to jedno v podstatě. Já se jdu zatím pojat trochu víc doprava, tak si to tam užím. Tak jo. Já jsem teda našel moře a řeknu ti to, nevěděl jsem, že moře se objevují nahoře. Jako prostě to je hora a v ní je moře. Lol. Já jsem víš jak ty. To se u hladiny moře. To se fakt budu podívat. Ty už jsi 2000 bloků ode mě? Čo?
Tak každý mám individuální video. To znamená, že se můžete jít podívat k Fisťovi na jeho pohled, co tam právě provádí on. Zabij žraloka, teda spíš žralok zabij jeho. Pustit si ty videa třeba zároveň, u jednoho vypnout zvuk a můžete v pohodě... Musíte to vychytat samozřejmě, abyste to měli na to, na synchronizovaný. Myslím, že to pí úspěšně. A taky to jde. Tak. 78%. 95% za tobou, jo? Tak já už se vracím za tebou. Jsem dobrý, ne? Mhm, super, požiš. Dal jsem je bez zabití se. Jej, teď už je dorazím. No. Pohodička. Tak, a já si myslím, že zbytek toho dnes střihneme, aby potom už byl na konci dílu úžasný boj. Přesně, zabijem Skeletrona. Nebo zaplatformujem to tady aspoň nějak? Že by se potom líp chodilo? Já myslím, že to nebude třeba úplně. Tak, jenom tak jako. Vidíš to Vulture úplně rozbili ti hodnoty naši. Už to brzo můžeme zkusit, no ještě ne, úplně. Ještě chvilka. Já to tady tak jenom víš, ať si může fakt jako chodit. Já si chodit ani nebudu, takže... No, jak ty ne. Scumbag. Tak, jsme tady zpátky, už se nám tady stmívá. Už je parádní noc právě. Začíná noc. Začíná noc! Určitě se to všichni doplní. Nedomím, musíte se ani doplňovat. A už brzo budeme moci vyvolat. Zkoušel jsi to už? Zkoušel jsem a pořád ještě nic. Už můžem. Jdem na to. Tak jo. Tak jdem 3, na to. 3, 2, 1, odpočítám od 10. 10. Vyvolámo. Skeletrona bychom mohli dát, to nebude zas tak hardcore. To nebude moc velký problém, no, podle mě. Teda jako ve dvou. Nejtěžších pre hardmode bossů, že? No jasně, no. Po něm může snad jenom wall of flash. Ale tak dává mi za 14, což není tak hodně. No, já si myslím, že bude mrtvý hodně rychle. Já si taky myslím. Já mu uteču, dívej. Hop. Au. Vždycky. Já mám teda za 5, jako rukou, jo. A ty máš víc defense asi. Ne, to ta ruka. Jo. No však jo, taky rukou. Jo? Za 9, za 14. Za 9, no, tak nějak stejně. Jej, hotovo. Zloděj. Jak to, že máš zas tam to, že není možný. Chceš to? Já jsem jenom nepochopil, jak funguje to zatáčení. Nebo pochopil jsem, jak funguje, ale proč to tak dělá, nevíš? Ne, vůbec. Já to nepoužíval ještě. Já to taky nebudu používat. Teď to tady do bedinky. Tak to ne, to je moc drahé na to. Jo, takhle. A já bych si ale, počkej. Já bych řekl, že bychom mohli nechat ten dungeon na další díl, protože dneska jsme už zabili 2 bose. 2 bose jsme vlastně zabili. Takže, ať mají i něco do příštího epizody. Třetí díl bude právě bojování v dungeonu, ne, ne se Skeletronem. A bych řekl, že to je 7, ne? Já jsem řekl další, ne? Já jsem řekl 3, aha. Tak já jsem řekl, myslím další, ale nevadí, jako bude to 7. díl, tuším, takže uvidíme. Tak jo, mějte tak se a čau. Čau.